Tem, ja ti to ukážu, jo? Ja ti to ukážu. Jo? A zásadně ty musíš dělat to, že když piješ, tak vždycky pij z této strany. Nikdy nepij z této strany. To bude nějaký chyták. Nikdy nepij z této strany, protože kdyby ses napila z této strany, tak by to dopadlo takhle. A já, že to bude nějaký chyták na blondýny, no, tak dobrý. A few moments later. Děcka, víte, co ještě ona umí? Ona je úplně odborník na prehistorika na tu hru. Ale já jsem ji nekoupil, protože stále... Viděl to! Ne, ty jsi to pila z vrchu, že jo? A blblblo ti to zpátky. Jo! Je proto to nesmíš dělat. To je proto to nesmíš dělat. To je to, co jsem tě, co nedělal srandu. Když máš tu špičku nahoru, tak to se tam udělá bublina. A tohle to udělá. Proto se nespí, nepije jako s tou špičkou nahoru. A jak jsi to sakra věděl, ty jsi někdy pil z boty? O této kapitole bych se nerad bavil.